tyto prostory, jakožto vlastně celý okruh, a za to jim patří velký dík. Symbolicky se scházíme v tento den, tedy v neděli, ve 14 hodin, což je tradiční doba pro start MotoGP při velkých cenách. Start té nejsilnější kubatury, do které v loňské sezóně vstoupil jako nováček Marco Simoncelli a v podstatě uchvátil svým jezdeckým stylem a pojetím závodení spousty lidí, a věřím, že i vás všechny, kteří jste se s ním přišli rozloučit. Dalo by se říct, že světový motosport ztrátou Marca Simoncelliho přišel o jednoho závodníka. Avšak všichni, jak jsme tady, tak to cítíme trošičku jinak, že ztratil motorsport a MotoGP zvlášť mnohem víc. Ztratil obrovskou část svého lesku a své show, kterou nám Marco Simoncelli, jak už jsem říkal, svým pojetím závodění vždycky dokázal připravit. Naštěstí kolotoč velkých cen a MotoGP se tímto neštěstí, touto tragédií nezastaví, nepřestane se točit. Po závodě příští neděli přijde nová sezóna, nové závody, nové zážitky pro nás fanoušky a příznivce motosportu, a pro jezdce nová vítězství, nové prohry. Už u ničeho z toho nebude číslo 58, u ničeho z toho nebude Marco Simoncelli. Přesto pevně věřím, že v každém z nás, jak jsme tady, zůstane vzpomínka, nějaký pěkný moment, který si všichni budou pamatovat, protože ten kluk si to prostě zaslouží. Teď bych vás poprosil o minutu ticha, která až dozní, tak zazní, samozřejmě minuta ticha skončí a po ní zazní tóny italské hymny, které budou věnované právě Marcu Simoncellimu na jeho počest. Poté můžete, pokud jste tak ještě neučinili, zapálit svíčku a to bude asi tak všechno. Potom dostanete další instrukce, kdo jste zde na motorkách, jak se budeme řadit, a zajedeme si to čestné kolečko, poslední kolečko Marca Simoncelliho, nebo poslední okruh na brněnském automotodromu Marca Simoncelliho, které my, motorističtí fanoušci, vezmeme za něj. Díky.